Tak prosím tedy pana poslance Grospiče, který bude interpelovat pana ministra dopravy. Dobrý den, děkuji, pane místopředsedo. Vážený pane ministře, 12. února roku 2015 jsem vznesl interpelaci, která se týkala rekonstrukce železniční tratě 071 Nymburk Mladá Boleslav ve věci jeho zkapacitnění, která byla plánována, nebo stále možná je plánována ve dvou etapách na letošní a příští rok, to je rok 2015 a 2016 v etapě 2015 Lušnice Mladá Boleslav mimo tyto železniční stanice a v roce 2016 až Veleliby až Luštěnice, opět mimo tyto železniční stanice, s tím, že by měla být zvýšena kapacitnost této trati a také bylo uvažováno s tím, že by se zvýšila propustnost některých dalších železničních stanic, respektive výhyben, ve zohlednění především nákladní dopravy, která po této železniční trati probíhá. V současném roce proběhla naopak rozsáhlá výluka a rekonstrukce železniční trati 070 v rozsahu Šetaty Bakov nad Jizerou, která navazovala na předchozí rekonstrukci této trati z Bakova nad Jizerou přes Turnov do Tanvaldu, čemuž tedy také rozumím, ale chtěl bych se zeptat, zda tedy stále je aktuální plán rekonstrukce trati 071 Nymburk Mladá Boleslav, zda se plánuje z rekonstrukce také nádraží, hlavního nádraží v Mladé Boleslavi a zda v této souvislosti a jak pokročily práce na takzvané všejanské spojce, to znamená spojení trati z Milovic na právě onu trať 071 Nymburk Mladá Boleslav, s tím, že počátkem roku, to je v únoru, tento stav byl ve stavu asi 4 studií projektových, variantních, tak zda v této době už došlo k nějakému posouzení těchto projektových studií a bylo rozhodnuto o tom, zda se začnou realizovat. Ano, prosím pana ministra. Vážený pane předsedo, vážené paní poslankyně, vážení paní poslanci, vážený pane poslanče, dovolte mi, abych vás v krátkosti seznámil s aktuálním děním kolem trati Mladá Boleslav-Nymburk a všejanské spojky. V současné době probíhá stavba s názvem Zvýšení kapacity trati Nymburk-Mladá Boleslav první stavba. Jedná se o stavbu, s jejíž cílem je trať zkapacitnit pro potřeby nákladní dopravy v souvislosti s požadavkem společnosti Škoda Auto AS. Obsahem této části je řešení v úseku Luštěnice, Mladá Boleslav, předpokládané dokončení stavby je v prosinci roku 2016. Investiční náklady jsou 920 milionů korun. V přípravě je rovněž stavba s názvem Zvýšení kapacity trati Nymburk, Mladá Boleslav, druhá stavba. Její zahájení se předpokládá v říjnu roku 2017, ukončení pak v prosinci roku 2018 a náklady na stavbu jsou 505 milionů korun. Návrh řešení všejanské spojky je součástí připravované aktualizace studie proveditelnosti Praha-Liberec, která posoudí veškeré možnosti modernizace železniční infrastruktury v tomto směru. Pro další postup bude nutné zajistit zpracování studie proveditelnosti modernizace železničního spojení Praha-Liberec s cílem nalezení ekonomicky efektivní varianty. To se bohužel dosud za posledních 10 let nepodařilo. V současné době SŽDC připravuje zadání této aktualizace. Ministerstvo dopravy souhlasí s tím, že vybudování krátkého úseku mezi Milovicemi a Čachovicemi je zajímavou možností v rozvoji železniční infrastruktury na území Středočeského kraje. Samostatné řešení zřízení novostavby všejanské spojky bez současného řešení
navazujících úseků železniční infrastruktury by mohlo mít nepříznivý vliv na posouzení veškerého přepravního potenciálu se současným negativním vlivem na ekonomické hodnocení zmíněného záměru. Po zpracování aktualizace studie proveditelnosti se předpokládá nalezení a schválení ekonomicky efektivní varianty modernizace vhodné k další přípravě. Děkuji. Zeptám se pana poslance, zda chce vystoupit. Je tomu tak? Prosím. Děkuji. Já bych chtěl, pane ministře, věc vám poděkovat za tuto odpověď. Byť je teda v obecných informacích, které jsou mi také obecně známé a dostupné, chtěl bych vás ujistit, že dnes máme 26. listopadu, jestli se nepletu, nebo 27. a zatím žádná rekonstrukce trati 071 z Nymburka do Mladé Boleslavi nepočala. Možná, že je rovněž ve fázi příprav či záměru a bude se tak dít na sklonku letošního roku. K té zamýšlené studii bych chtěl jenom říci, že rozumím i tomu, že je předpokladem zkapacitnění této trati a potom realizace všejanské spojky, nicméně bych vás chtěl požádat, aby i ministerstvo dopravy tuto věc bralo jako vážnou prioritu, která by výrazně pomohla železniční dopravě nejen v tomto regionu, ale i spojení Prahy s Mladou Boleslaví a Libercem. Ano, prosím, pane ministře. Vážený pane poslanče, jenom pro upřesnění, ta stavba zvýšení kapacity trati Nymburk Mladá Boleslav je v přípravě a faktické zahájení se počítá až za rok a půl, takže proto to ještě nezačalo. Děkuji.